Podľa dostupných údajov bolo minulý rok k internetu pripojených 10 miliárd zariadení a počítače z toho tvoria, také tie počítače v klasickom slova zmysle, z toho tvoria, si trúfnem povedať, menšinu. A podľa niektorých odhadov v roku 2025 tých zariadení pripojených k internetu bude až 75 miliárd. Odborníci upozorňujú, že práve tie zariadenia, také tie úplne drobné, všelijaké nepatrné, o ktorých ani nevieme často, že komunikujú so sieťou, predstavujú veľké bezpečnostné riziko a lákadlo pre hackerov a ďalších ľudí, ktorí snoria po internete a hľadajú možnosti a spôsoby, ako by sa čo dalo zneužiť a použiť na, dajme tomu, nelegálne zarábanie peňazí. O tých hrozbách tohto internetu veci, ako sa tomu hovorí tak trošku odborne, sa budeme rozprávať s našim dnešným hosťom. Moje meno je Jano Mečiar, toto je 24 podcast a tým hosťom je Ondřej Šrámek, bezpečnostný konzultant zo spoločnosti Kliko. Dobrý deň. Dobrý deň, vám všetko také studia. No, poďme sa teraz najprv pozrieť na ten samotný internet veci. Skúsme to ľuďom približiť, čo si pod tým možno predstaviť. Internet věcí je termín, který se v poslední dekádě vlastně rozmohl v rámci IT i vlastně i v rámci domácího používání, protože dnes si vlastně Internet of Things věcičku můžete dojít koupit do jakéhokoliv elektra a můžete si nasadit takovouhle věc doma. A konkrétně se jedná třeba o chytrý žárovky, o chytrý zásuvky, chytrý lednice, chytrý televize. Vlastně cokoliv, co nějakým způsobem sbírá data, někam je dál posílá, nemusí to být ani do internetu. To je právě ta velká hrozba, když takovýhle zařízení je připojen k internetu. Ale většinou tyhle zařízení sedí v takzvané lokální síti, to znamená u vás doma, za vaším routerem a komunikují vlastně pouze v rámci té vaší lokální sítě. Nicméně, jak jste zmiňoval na začátku, ten rozmach těch zařízení jste zmiňoval 10 miliard, pro rok 22 je to dokonce už nějakých skoro 15 miliard zařízení. Takže ten povrch vlastně, ten útoční povrch je naprosto enormní a ta bezpečnost za těmito zařízeními není dostatečně řešena. Kam to vlastne vôbec celé smeruje, lebo naozaj, kedysi, pamätám si, že pred rokmi sme sa ukrutne zabávali nad tým, že chladnička, ktorá je pripojená k internetu, ale dnes fakt, že takmer akékoľvek elektronické zariadenie, ktoré doma máte, už vyžaduje, sa dožaduje pripojenia k sieti. Je to tak, jak jsem zmínil, jsem tady ten jeden veliký rozdíl, a to je to připojení na tu lokální síť, to znamená čistě doma a nikam dál to nekomunikuje. A ten druhý vektor, který je mnohem nebezpečnější, a to jsou takovéto chytrá zařízení, která nějakým způsobem potřebují komunikovat ven, mimo váš domov, jak se říká, do internetu. A to je právě ten největší vektor, ze kterého takovýto útok může přijít. A pak, když to zařízení komunikuje, tak je i snadno zneužitelné. A prečo je to práve takáto hrozba? V čom je s tými zariadeniami problém? No, ten problém je poměrně jednoduchý. Je tam jakoby více faktorů, ale ty nejhlavnější budou. Aby to bylo co nejméně nákladný na výrobu. Aby to bylo co nejlevnější. Pak, když by ty zařízení, chytrý žárovky a podobně byly drahý, nebo by ta implementace toho internetu věcí do těch stávajících zařízení byla drahá, výrobci by to nedělali. Takže se snaží co nejvíce jít s těma nákladama na výrobu a provoz těch zařízení na co nejméně to jde. A tím pádem s tím jde ruku v ruce vlastně i ta, řekněme, bezpečnost, která u těchto zařízení chybí. Druhá věc, která to podporuje, tu nebezpečnost tady těch zařízení je výpočetní výkon. To znamená, že tady ty malé zařízení v sobě samozřejmě mají nějaký procesor, mají nějakou paměť, ale zase je to postavené tak, aby to mohlo běžet s co nejmenším výkonem, nebyly tam potřeba silné procesory a podobně. A to je, jak jsem říkal, jde v ruku v ruce s tou bezpečností, kterou nelze dělat bez adekvátní výpočetní síly. A to tady ty zařízení nemají. Takže ty zařízení jsou pak v rámci bezpečnosti závislí na dalších prvcích v síti, což když se budeme bavit tady za mnou, co jsem doma, tak tady jako žádný, řekněme, korporátní zabezpečení úplně nenajdeme. Že jo? Je tady router, kterýho mám změněný defaultní heslo, aby se jako nedal tak lehko prolomit, ale pak jakoby řízení těchto zařízení, pak když jsou jednou v síti, je hrozně těžký. Jo, je tam většinou další aspekt té nebezpečnosti a to je, že tyhle zařízení v sobě nesou takzvaný standardní hesla a přihlašovací údaje. Čili jakmile k tomu zařízení má fyzicky, nebo i na dálku vlastně má někdo přístup, je schopen
pak vyzkoušet, já nevím, desítky hesel, který ty výrobci do těch zařízení dávají. A on se prostě na pod 25 trefí a do toho zařízení se dostane. Jakmile jednou v tom zařízení, už nastává právě ten cirkus vlastně toho, že ten útočník se může v té síti pak pohybovat, jak se mu zlíbí a řekněme penetrovat, napadat další systémy. A to je právě tato nebezpečí IoT zařízení. Nikoliv to, že se do něj někdo dostane. To nebezpečí je v tom, že se z toho zařízení někdo dostane dál a dostane se k mnohem citlivějším věcem, než k vaší chytrý váze, kde zjistí, jako kolik vážíte, měříte a podobně. Ale jak říkám, tam je ten aspekt toho, že se pak, jakmile prostě hacker jednou v síti, je už schopný se v ní velice elegantně pohybovat a napadat další i lépe zabezpečený systémy. A to je právě ta největší hrozba IoT zařízení. Čiže ak možno trošku popustíme úzdu fantázii, někdo může z okolo vášho bytu prebehnout s nějakým prístrojom na snímanie Wi-Fi a zjistit, že ktoré zariadenie sa dožaduje pripojenia a skúsi sa k němu pripojiť cez bežné heslo, ktoré tam nechal výrobca. Dá sa to tak povedať? Dá se ho tak povedat, je to takový neobvyklý příklad, protože další stránka té nebezpečnosti je vlastně běžný uživatel versus firma, korporace, prostě nějaká entita velká. Žádný tady z těch hackerů nepůjdou a nebudou vám odsávat vaší Wi-Fi, aby se dostali k vám domů a případně jako vám nasadili nějakýho brouka do počítače a koukali na vaše heslo do banky. Prostě my nejsme zajímavý cíl pro entity, které tady ty útoky provádějí. Ty zajímavý cíle jsou samozřejmě velké organizace, které většinou spravují tisíce, desetisíce i statisíce zařízení ve svých sítích. Mm-hmm. A to je ten obrovský problém, kdy v rámci takového enormního množství zařízení se najdou se připojení zařízení k síti, který nikdo nemonitoruje, nikdo je takzvaně nepečuje, nezáplatuje, když se objeví nějaká nová zranitelnost na tom konkrétním zařízení, tak tyhle Internet of Things zařízení většinou nejdou zazáplatovat. To znamená, dát tam update takový, který znemožní nebo zabrání v zneužití zranitelnosti. To je jeden z dalších obrovských problémů IoT zařízení. Není možný je takhle jakoby chránit. A jak jsem říkal, v rámci korporací a velkých firm, prostě, který spravují tisíce a desetitisíce zařízení, tak se tam prostě najdou takovýhle prvky, který komunikují v té síti, ale nikdo je nespravuje, nikdo o nich neví, nikdo nemá přehled o tom, co vlastně tam dělají. To je, řekněme, jeden z úplně nejuniverzálnějších příkladů toho, proč jsou tady ty zařízení obrovsky nebezpečné. A je to právě z toho důvodu, že ty organizace nejsou svým způsobem schopný monitorovat všechny ty věci, co na jejich vlastní síti komunikují. Takže pak, Ja len čakám, že kedy dohodnete, lebo my presne toto, čo hovoríte teraz, my sme sa stretli na jednej konferencii, to nedávno veď, a tam práve sa veľká časť tých prezentácií venovala práve tomuto, že veľké spoločnosti, keď už dosiahnu určitý rozmer, nielen spoločnosti, ale aj tej siete, ktorú spravuje, tak zrazu naozaj príde administrátor na to, že nevie, čo všetko k tej sieti pripojené je, a preto vznikajú špecializované nástroje, ktoré tomu administrátorovi povedia, že čo všetko má k svojej internej sieti pripojené, aby vôbec mal prehľad, čo komunikuje smerom dovnútra, smerom von a tak ďalej. Je to tak a není to něco, co bych jako ze svojího profesního hlediska řekl, že je adekvátní řešení. To znamená, že tyhle nástroje se do určitý míry používají, ale není to standard v rámci bezpečnosti. Jak říkám, není pro entity, který provádí tady ty sofistikované útoky, zajímavý prostě běžný uživatel. Jsou přesně pro ně zajímavý velký organizace, které si nedají pozor na to, jaký vlastně vektory jejich komunikace vlastně přináší v rámci té nebezpečnosti používání. A vy jste správně zmínil, že existují dneska nástroje na to, jakým způsobem takzvaně monitorovat vlastně ten provoz v síti. A jsou to z toho strašně zajímavý data ve smyslu toho, že ty firmy si většinou vedou takzvanou databázi zařízení, aby přesně měli přehled o tom, když nevím, někdo odchází z firmy, vrátí prostě laptop, vrátí telefon, můžu to z té databáze vyndat, tady ty zařízení, a případně je přidat nějakým jiným jménu. Pardon, že vlastně ty zařízení začne používat někdo jiný. To je takový ten běžný koloběh vlastně žití toho standardního hardwaru, jak jsem říkal, laptop, telefon a podobně. Nicméně, když
je ta organizace vlastně tak velká, že nestíhá mít v databázi úplně všechno. To je právě to nebezpečenství. A vlastní zkušenosti vím, že u velkých firm, když se nasadí konkrétní nástroje právě na monitoring toho, co se v síti děje, a ten nástroj samozřejmě je schopný i identifikovat ty zařízení, které komunikují, tak se taky většinou takový standardní rozdíl mezi tím, co si firma myslí, že má v síti, a tím, co opravdu se tam vlastně v síti hýbe, bývá to 20-30%. Mm-hmm. To tím mám na mysli o 20-30% víc zařízení, které v té síti komunikují, ale nikdo je nemonitoruje, nespravuje, víceméně o nich ani neví. A těch 20-30% je obrovský prostor pro to, aby se přihodila nějaká nepříjemnost typu hackerský útok, který pak, jak jsem říkal už na začátku, se přeleje z těch jednoduchých, bezpečných zařízení do mnohem sofistikovanějších systémů. To znamená, že ten hacker je schopný z toho IoT zařízení pak plynule, jo, skrz nějaký další strategie a jiný prostě fajnový věci, které se tady na to používají, tak jsou schopný napadat mnohem kritičtější systémy v rámci té infrastruktury, což bývají, řekněme, servery důležitý, kde se nachází administrátorský hesla nebo se skrzně operujou, vlastně se skrzně spravují další důležitý systémy. Jakmile se ten hacker dostane do takovýhleho serveru, tak je to konec. Je to konečná vlastně a v tu chvíli už si ten člověk může v té síti dělat naprosto, co chce. No, on to většinou není člověk, to si musíme zase říct ještě jednu věc. Nikdy to nedělá jako jo, jeden člověk, jsou to organizovaní prostě kyberskupiny, ať už placený státem, nebo jsou prostě soukromě nějak podporovaný, ale jsou to prostě obrovský týmy velice chytrých lidí, kteří se právě soustředí na napadání těch nejsofistikovanějších bezpečnostních systémů a potažmo těch největších vlastně firm, který vlastně tady globálně něco znamenají. A to je právě jedna z věcí, proč ty IoT zařízení jsou nebezpečné. Protože jakmile dokáže někdo zneužít, může se stát tak cokoliv. Presne, toto možno treba ešte raz zdôrazniť, že keď hovoríme o tých neznámych zariadeniach v sieti, tak to nie sú klasické počítače, že by niekto s laptopom tam behal, ale fakt sú to zariadenia nenápadné, snímače teploty a ja neviem, čo ešte ďalšie, kamery to môžu byť a podobné veci, o ktorých naozaj nikto nevie, že niekde to je zapnuté a je to pripojené do siete. A práve tieto zariadenia vraj môžu slúžiť ako také trojské kone pre vstup do vnútornej siete. Jedno z velice rozšířených použití tady těch, já říkám v úvozovkách, chytrých zařízení, protože oni, když se pak na to zaměříme, oni zase tak chytrý nejsou. oni dělají jakoby na to, na co byli nadizajnovaný, ale jak říkám, nejde s tím v ruku v ruce úplně ta bezpečnost, to zabezpečení těchto zařízení. Možná jeden hezký příklad může být, nemusí to být ani nějaký takovýhle, řekněme, proprietární zařízení, chytrá zásuvka nebo podobně, ale může to být prostě klasický tablet, který si někdo vezme do práce. Ten tablet může být na každý čímkoliv. A jakmile já ho připojím na nějakou pracovní Wi-Fi, tak samozřejmě ten malware uvnitř toho tabletu pozná, že se změnila síť a začne prostě zkoušet, kam až může vlastně v rámci té sítě. Takže to může být víceméně i taková, jak to říct, neopatrnost samotných zaměstnanců, že prostě si donesou vlastní zařízení. A to zařízení nemusí být, jak se říká, čistý. Mm. Jo, to je další vlastně z mnoha vlastně hroze, protože nošení si zařízení dneska do práce v rámci toho, co se dělo poslední 2-3 roky, kdy 3/4 lidí přešlo na nějaký domácí office a pracovali z ofisu, hodně věcí se řeší přes telefony a podobně. Tak když takovýhle zařízení, který není v rámci té firmy, té korporace, není spravovaný, není monitorovaný a manažovaný, tak a já si ho tam přinesu, tak samozřejmě vytvářím ten stejný vektor, jako jsou ty nezabezpečené zařízení, které případně v té síti už můžou být. Mm-hmm. Takže jak říkám, tam těch cest je mnoho, nicméně samozřejmě ty IoT, Internet of Things zařízení, jsou dneska jako téma číslo jedna. A já jsem vlastně chtěl, ještě než jsem se tady pustil tady do té oblasti, jsem chtěl zmínit jednu věc. Tam je jedna velká zneužitelnost těchto zařízení a to je vlastně její udělat, že se vlastně z těchto zařízení udělali takzvaný zombíce. Jo? Když to řeknu velice jednoduše, jde o to, že to zařízení se nakazí na dálku nějakým malvérem a podobně s nějakým škodlivým kódem. A to zařízení v tu chvíli už nepatří víceméně mně. Ono sice pořád dělá asi to, co jako dělat
na co byl nadizajnovaný, ale už tam v něm někdo sedí, už někomu patří jiný. A dělá se vlastně to, že se nakazí se tisíce a desetitisíce z těch zařízení. Ty jsou pak spravovaný centrálně, to znamená, že třeba 50-60 tisíc IP kamer, chytrých zásuvek a dalších těchto řešení, tak jsou vlastně centrálně v tu chvíli ovládaný, jak jsem říkal, nějakou entitou, nějakým tím hackerským týmem. A oni jsou schopní v jednu chvíli ze všech těch 60 tisíc zařízení na váš server poslat dotaz. A co se stane, když pošlete z takovýhleho množství zařízení na jedno zařízení tolik dotazů? No to zařízení samozřejmě lehne, přestane dělat vlastně tu bezpečnost, kterou má vykonávat. A to je jeden z vektorů, jakým se dá vlastně taky penetrovat jakákoliv organizace, jo, firma, státní, soukromá, to je jedno. Když prostě provedu tak tady ten útok, kterým se říká DDoS, Distributed Denial of Service, čili nucené odepření služby, zahltím vlastně to koncové zařízení tolika dotazy, že to zařízení prostě lehne a nechá toho vlastně projít většinu. A já jsem schopný to samozřejmě zneužít. Toto, co jste popisovali, mi připomíná asi zatím možno první taky velký zaznamenaný útok prostřednictvím internetu věcí. Mirai sa to volalo, alebo tak nejak? Tam boli tie zariadenia, tuším, kamery, že z bezpečnostných kamier vychádzal ten útok. Byly to nejenom bezpečnostní kamery, těch zařízení tam bylo víc. Samozřejmě k tomu útoku, k tomu prvnímu velkému útoku, Mirai útoku, došlo na společnost Target, kdy se vlastně díky té penetraci toho perimetru dostali do sítě. A jak už jsem zmiňoval předtím, tam to není jenom o tom dostat se do těch chytrých zařízení, ale je to postupovat do té sítě dál a dostat se k těm kritickým systémům, k těm kritickým zdrojům. To znamená, že oni tady to udělali, zneužili vlastně ten DDoS útok na to, aby se dostali dovnitř do infrastruktury Targetu, amerického vlastně retail providera, a pak udělali vlastně to, že se skrz laterální pohyb té síti dostali k číslům kreditních karet, I k těm bezpečnostním CVC kódům, a vlastně v jednu chvíli pustili ven asi 50 nebo 60 tisíc čísel kreditních karet vlastně ven na internet nebo na dark web, řekněme, kde si jste byli schopni vlastně nakoupit cizí údaje ke kreditce. Mm-hmm. Jo, takže to byl jeden z těch velkých prvních příkladů toho, jakým způsobem se dokážu zranitelnosti z těch nezabezpečených zařízení přelejt úplně někam jinam a způsobit naprosto jinou paseku, než by si člověk myslel, že se s tím dá vlastně udělat. A boli to teda naozaj, že tie prvé dvere do systému boli bezpečnostné kamery? Ak si dobré... Ne, tak takhle to úplně nebylo. Tam právě jde o to, že ty IP kamery, ten Target je americká firma, a ty IP kamery a jiný zařízení, třeba chytrý tiskárny tam myslím byly, byly tam další asi dva další typy zařízení, které byly v tom největším procentu těch napadených. Jo. A tyhle ty koncové zařízení byly napadené v Brazílii, ve Vietnamu, ve Střední Americe. Tam došlo k tomu napadení, vlastně ovládnutí těch IoT zařízení. A posléze tady ty zařízení tady z těch exotických krajin vyslali ty požadavky do Ameriky, na infrastrukturu Targetu. Jo, takže to nemusí být ani lokalizovaný, to neznamená, že Target má IP kamery a to někdo zneužil. Ty kamery byly zneužitý v úplně jiný geografický šířce a výšce a pak byly použitý v jiný geografický šířce a výšce. A ďalšia vec, ktorá sa skloňuje v súvislosti s internetom vecí, je medicínska technika. Tam je tiež vraj situácia dosť zúfalá. Prvá taká, pre mňa taká zaujímavá informácia, tiež to pochádza spred niekoľkých rokov, myslím, v nemocnici St. Jude, tiež v Spojených štátoch, zistili, že sa dajú hacknúť kardiostimulátory, ktoré majú ľudia priamo v tele. Bohužel to, co říkáte, je naprosto pravda, je to až děsivý. Co jsem si na to dělal nějakou rešerši, tak první tady ty zmínky o tom, že ty kardio zařízení se vlastně dali hacknout už od roku 2008. Nebylo to jakoby něco, co by tenkrát bylo úplně řešené. No a pak vlastně se to dostalo po několika letech, mám pocit 2016, se to dostalo plně do éteru, kdy vlastně potvrdili, že výrobce těchto zařízení, vlastně kardiostimulátorů a defibrilátorů, který teda už jsou i dneska chytrý, jo, prostě komunikují, nějakým způsobem předávají data dál, takže tím pádem jsou i napadnutelní. Tak se samozřejmě zjistilo, že ty
ty kardiostimulátory jsou napadnuty na dálku. Ten člověk dokáže, ten hacker dokáže na dálku z toho kardiostimulátoru vyplejtvat baterku, dokáže přehodit rytmus toho ťukání, prostě, jak to říct, totálně ohrozit zdraví toho pacienta. Mm-hmm. Co musím teda zaklepat? A nevím, jestli je to tím, že ty hexy mají nějakou takovou etiku a morálku, že se nestal jediný případ, že by opravdu díky tady tomu napadení teda někdo umřel. Jo, jak říkám, to musím zaklepat. Ale nicméně byly tam obrovské implikace pro toho výrobce. Oni vlastně vyrobili něco, co mohlo cíleně ohrozit život pacienta, kohokoliv. Těch kardiostimulátorů bylo v jednu chvíli 400 tisíc venku, v lidských tělech. Bylo 400 tisíc lidí, kteří nosili tady to zařízení, které se na dálku nedalo zneužít. Takže vlastně co pak následovalo? Následovalo, že ten výrobce, ten Saint Jude, vytvořil takzvaný patch, to je ta záplata, která vlastně záplatuje tu bezpečnostní díru, kterou pak ten hacker nemůže zneužít, tím pádem ochrání vlastně to zařízení toho pacienta, tady v tom konkrétním případě. Takže to následovalo, museli si ty kardiostimulátory se samozřejmě připojit k jejich síti a nechat si to zařízení vlastně takovýmto způsobem zazáplatovat, abych se nebal, že až pro někde po ulici, že jako mě někdo vypne kardiostimulátor. To je úplně šílená představa, že jo. No a pak tam byla druhá obrovská implikace a to byla samozřejmě hromadná žaloba všech těch pacientů na tu firmu, která ty zařízení vyrábí. Takže tam už jsem pak to nepátral dál, jestli úplně odešli z trhu a jak se jich to finančně dotklo, ale už jenom to, že prostě na ně byla podaná masová žaloba, vypovídá o tom, jaký implikace tady ty zařízení vlastně a jejich používání a zneužívání ve finále může být. No, zostaneme trošku ešte v oblasti tej medicíny. Pri týchto kardiostimulátoroch sa, ako ste hovorili, nič nestalo. To bola objavená tá možná bezpečnostná diera, ktorá sa tam nachádzala. Ale odborníci hovoria, že vôbec tie zariadenia, ktoré sú dnes v nemocniciach, ja neviem, inzulínové pumpy, no jednoducho od CT-čiek až po EKG-čka, to všetko je popripájane k sieti a zabezpečenie je priam zúfale. Zvyčajně ano. Bohužel se v praxi setkávám s tím, že je to tak, jak říkáte, protože tady se trošku překrývá, tady se překrývá ta nebezpečnost těch IoT zařízení s tím, jakým způsobem fungují tady ty přístroje v nemocnicích. Ono to trošku jde v ruku v ruce, ale úplně z jiných důvodů. Ty IoT zařízení, jak jsme říkali, jsou vyráběny masově, musí být co nejlevnější, vlastně na bezpečnost už zadesignovaná do toho zařízení, a to se úplně důraz nekladl. Zlepšuje se to. Jo? Poslední dva roky opravdu ty projekty, které se začínají v rámci IoT dít, tak už mají jako primární jednu z těch designových věcí bezpečnost, security zabudovanou v tom IoT zařízení. To dřív standard nebyl. V těch nemocnicích je trošku jiný problém, a to je, řekněme, úplná specializace toho, co jste vymenovával. Ať už jsou to CTčka, EKGčka, insulinové pumpy, může to být vlastně cokoliv. Všechno to totiž běží na aplikacích, kterou vyrábí ten danej výrobce toho hardwareu, toho fyzického řešení. A tam je ten hlavní problém vlastně ve smyslu toho, že ty aplikace a ty zařízení nemocniční jsou velice drahý. Tím pádem je jakoby, řekněme, tížený je udržet vlastně v provozu, v praxi, co nejdelší dobu. No co to znamená? Že dneska spousta tady těch zařízení běží na starých operačních systémech. Někde dokonce Windows XP, což už je systém 10 let jakoby oficiálně nepodporovaný Microsoftem. Když se podíváte na nějaký stránky, které sbírají vlastně zranitelnosti operačních systémů a hardwareu a podobně, tak ty XPčka mají prostě 500 různých zranitelností, které už nikdy nebudou zazáplatovány. A na tohle z toho vám běží ten medicínský přístroj. Říkám, XPčka jsou zrovna extrémní příklad, ale můžou to být sedmičky. U nich skončila podpora nedávno, ale už podporovaný vlastně nejsou. To znamená, že na Windows sedmičkách běží další sada mašin. A jak říkám, to je ten hlavní problém, protože jakmile asi jednou jsem schopný se dostat do infrastruktury té nemocnice a uvidím tam, že cokoliv, ať už to je EKGčko, X-ray, něco, běží na sedmičkách, XPčkách, tak mám přesně na internetu návody, jakým způsobem se dostat do takového operačního systému. Jakmile jsem v tom operačním systému, mám přístup k té aplikaci, která ovládá tady ty koncový zařízení. Už si sami můžete udělat obrázek o tom, co to pak znamená pro tu nemocnici, pro ty pacienty. Jak říkám, ty IoT a medicínský
prostředí jdou v rámci těch zranitelností dost v ruku v ruce, ale úplně z jiných důvodů. V těch nemocnicích je to právě díky tomu, že spousta těch medicínských zařízení běží na historických operačních systémech a výrobce vlastně těm lékařům nebo těm nákupčím říká, no ale my to prostě nemůžeme updateovat na Windows 10, Windows 11, protože to bylo moc nákladný a udělejte si na tom tu bezpečnost prostě jinak, jo. Je to taková docela tristní situace, nicméně taky se to hodně zvedá, řekněme to, nechci říct povědomí, ale ta vize toho, jakým způsobem tyhle specifické prostředí zabezpečit, aby nedocházelo k takovýmhle útokům a nebylo možné takhle kritické zařízení zneužít. Už se odohral nějaký vážnější útok cez právě takéto medicínské zariadenie? Zaznamenali někde? No, prakticky nejsem schopný říct nějaký konkrétní příklad, ale vím, že například infuzní pumpy u nich stejně jako u těch dalších zařízení byla nalezena vlastně zranitelnost, kterou bylo možné zneužít. Jak jsem říkal, ten postup by byl naprosto stejný jako všude jinde. Nejdřív se dostanu do té infrastruktury, pokračuju dál, snažím se dostat hesla na další systémy. Většinou tady ty laboratorní zařízení nebo zařízení, které nějakým způsobem sbírají data pacientů a ještě dokážu jakoby ovládat třeba právě jako tu infuzní pumpu, tak jakmile já se dostanu jednou do tady toho odsegmentovaného prostoru, tak jsem schopný si vlastně dělat cokoliv. Mm-hmm. Ďalšia časť internetu věcí určitě je podle mě doprava. Auta. Auta sú dnes čoraz viac nabúchané elektronikou a dnes už pomaličky moderné auto, ktoré by sa nedožadovalo pripojenia k sieti, hádam, sa už ani kúpiť nedá. Aká situácia je tam? Viem, že toto už pred rokmi dokázali, že tie auta je možné hacknúť na diaľku a zmocniť sa vlády nad tým autom. Tady ty testy byly provedeny, dokázalo se, že to samozřejmě možný je a je to zase opět ze stejného důvodu. Tam jako ve finále je na tom hezký, že vždycky ten vektor je naprosto stejný. Jakmile něco někam komunikuje a především do internetu, je to napadnutelný. To znamená, cokoliv vám komunikuje doma ven do internetu, je tady prostě šance, že se někdo pokusí to zařízení nějakým způsobem napadnout. Tady to se děje ve všech segmentech, ať už jsme se bavili o tom targetu, ať už jsme se bavili o nemocnicích, úplně to stejný vlastně je hrozba i pro dnešní moderní auta, kdy ty systémy, jo, už jsme přešli totálně od toho analogu, kdy dřív byly v autech na elektriku tak maximálně okýnka, zapalování a to bylo všechno. Dneska je vlastně ty jedničky a nuly lítají tím autem vlastně kompletně a to znamená, že je brzdný systém, systém řízení, systém, jak se tomu říká, systém tempomatu, všechno to v rámci toho auta komunikuje v rámci jedniček a nul. Čili jakmile já se do toho auta jednou z nadálku dostanu, už jsem schopný si v tom autě dělat víceméně, co chci. Takže tam se jedná jakoby o reálný fyzický nebezpečí toho, že vám někdo prostě na dálnici nadálku zabrzdí nebo zatočí volantem, to je ta horší varianta. Takový ty, řekněme, závažný, ale stejně závažný, ne z toho fyzického, jakoby z pohledu zdraví, tak jsou prostě krádež osobních dat, krádež toho samotného automobilu. Jo, tam samozřejmě asi není nikoho cílem jako někoho fyzicky takhle zlikvidovat, ale třeba krádež auta je prostě ten příklad, proč by někdo chtěl to auto takhle nadálku napadnout. Prostě si to auto nadálku odemknu, odjedu, přehraju tomu software, dost možná se to auto už nikdy nenajde a bude s ním jezdit prostě někdo jiný. Tak si dobře pamětám, tuším 2008 prvýkrát odborníci z IBM dokázali hacknout auto na dálku. Je to tak, a to je jakoby ta nadstavba, protože oni napadali primárně vlastně ten autonomní systém nařízení, to, co dneska používá Tesla, a pak jsou i různý další startupy podobný jako Tesla, který se nezabývají výrobou aut jako takovej, ale zabývají se výrobou autonomních řídících systémů. To znamená, že i dneska do auta, který není schopno řídit samo skrz umělou inteligenci a všechny tady ty parametry, tak dneska jsou firmy, které z vašeho hloupého auta jsou schopni udělat chytrý v tom smyslu, že dokáže jezdit samo. Přesně tady ty systémy, když se napadnou, tak právě hrozí velká škoda a případně jako ohrožení lidského života, což je jakoby to nejhorší. No a s tím, jako auta smerují k autonomnému jazdění, teda bez zásahu člověka, mám pocit, že to bude ještě horší a horší, lebo ty auta budou čím dál tím víc závislé na té komunikaci s okolím. A to je ta komunikace možná len cez nějaké sítě.
Je to naprosto tak, jak říkáte. Tady prostě se děje takzvaná konvergence, to znamená změna toho pohledu na tu samotnou bezpečnost, a to nejenom u aut a IoT, ale celkově. A vlastně tam, kde ta security nebyla na prvním místě, dovol bych si říct, že možná až na poslední, tak dneska se to právě mění a snaží se prostě ty produkty, ať už jsou to auta nebo ty IoT zařízení, tak se je snaží designovat tak, aby ta bezpečnost a security inherentně už byla v tom samotném produktu. Aby se to nemuselo řešit nějakou nastavbou, aby se to nemuselo řešit nějakým dalším softwarem a zařízením, který bude ještě monitorovat to samotné řešení, který je tady v tom směru hloupý a nedokáže se, jakoby, není pořádně zabezpečený, tak říkám, dochází k velký změně, kdy výrobci aut a výrobci autových zařízení se snaží tu security, prostě tu bezpečnost už zakomponovat do toho zařízení, když se ho vykoupíte. Takže je tady trošku taková vidina toho, že to nebude horší a horší, ale naopak to přispěje vlastně k takový konsolidaci té bezpečnosti skrz vlastně všechny ty zařízení, které komunikují. No, to je celkom také optimistické na záver, ale predsa len skúsme dať ešte, neviem, zo pár dobrých rád, ako sa ja môžem v takej obývačke, ako ste vy, ja mám tiež tam smart televízor, nejaké zariadenia, sú tam ďalšie, ktoré sú pripojené k sieti. Ako sa zabezpečiť tak, aby sa tie zariadenia toho internetu vecí nestali vstupnou bránou trebárs do mojej siete? To je skvělá otázka, protože myslím si, že nás především budou poslouchat nejenom jakoby zástupci nějakých velkých firm, kteří si z toho něco odnesou, ale právě i lidi doma, kteří tady to třeba slyšeli poprvé, nebo o tom mají jenom matně nějaký povědomí. Pro nás jakoby jednotlivce, jak jsem říkal na začátku, nemusíme se úplně bát toho, že by někdo nám chtěl škodit a napadat nám domácnosti díky tomu, že používáme nějaký tady ty chytrý zařízení, které nejsou úplně dost dobře zabezpečené. Kdyby někdo byl ale paranoidní, což my v IT security musí být všichni paranoidní, tak je pár vlastně kroků, díky čemu si můžu já zvýšit tu jistotu, být si víc sebejistý, že neposkytuju ty otevřené dveře, jo, do svého domova, anebo i do své firmy samozřejmě. A mezi to patří úplně jednoznačně změnit si vlastně ty takzvané defaultní hesla, to znamená heslo, který vy dostáváte k těm věcem, k těm řešením, tak se postarat o to, aby ty hesla nezůstaly v tom původním tvaru, změnit si to na něco, co je blízký vám, pokud možno něco, co má třeba víc než 10 znaků, aby se to nedalo prolomit jakoby hrubou silou. To pak není taky úplně těžký prolomovat hesla, který mají 4-5 znaků. To jde velice rychle s dnešním výpočetním výkonem a s cloudem, který poskytuje neomezený výpočetní výkon. Takže určitě změnit hesla, ať už u routeru, ať už u těch chytrých žárovek. Já mám v telefonu aplikaci na to, aby ty žárovky vlastně mohly začít sítí fungovat. A ta aplikace samozřejmě požaduje jméno a heslo. Zase nebudu tam dávat nic, co by ve finále mohlo dávat jako nějakou incentivu prostě někomu, kdo mi chce škodit, aby to jednoduše napadnou, protože tam mám heslo, který je vyslovně heslo. To není úplně bezpečný. Jo, to je jeden z takových těch, řekněme, předpokladů k tomu, abych povýšil trošku tu bezpečnost, která, jak jsme si říkali na začátku, z těch továren bohužel nechodí v tom zařízení. Je potřeba trošku být v tom proaktivní a postavit se k tomu proaktivně. No dobre, tak toto je asi ten najzákladnejší krok a potom samozrejme možno ďalšia vec je, že neklikať na čokoľvek, čo človeku príde e-mailom, lebo aj to býva často vstupnou bránou do domácej siete. Je to tak, máte naprostou pravdu. S tým samozrejme pomôže nejaký řešení pro počítače nebo laptopy, takzvaný antivirus, nebo dneska se tomu říká už ne antivirus, dneska se tomu říká EDR, což je takzvaný Endpoint Detection and Response systém. Můžete si to představit jako klasický antivirus, akorát, že v něm funguje umělá inteligence a ta umělá inteligence dokáže rozpoznat útok vlastně v rámci vašeho laptopu, počítače a na základě toho zareagovat, nejenom to zastavit, ale vrátit ten počítač do původního stavu. Takže dneska už jsou i, řekněme, ten pokrok vlastně i v rámci těch věcí, co my používáme běžně, což jsou ty počítače, laptopy, tak už je taky úplně někde jinde než před 10 lety a je to možná je to taková
takový záblesk z budoucnosti, kam to bude směřovat. Protože, jak říkám, dneska ty ochrany vlastně těch desktopových systémů, jo, počítačů, laptopů, tak jsou dneska založeny na umělé inteligenci, která si velice dobře dokáže poradit s velice pokročilými útoky. A není k tomu potřeba žádný lidský zásah. Prostě se o to postará ta umělá inteligence uvnitř vašeho počítače. Což je taky jedna z cest, protože to, co se vlastně děje v tom éteru, už je z lidského hlediska tak, jak to říct, neuchopitelný, neřešitelný, že musíme mít prostě autonomní systémy, které tady ty hrozby budou řešit za nás. Že není možné, aby někde seděl a klikal a to není v lidských silách prostě. Musíme to prostě začít řešit tou automatizací a zapojením umělé inteligence do těch bezpečnostních systémů. Čiže umelá inteligencia sa bude musieť o nás postarať. Ale o tom niekedy na budúce. Zatiaľ ďakujem za zaujímavý rozhovor a teším sa niekedy opäť. Dovidenia. Moc ďakujem za pozvanie. Mějte sa krásne.